Natáčím už asi 5 vteřin. Dobrý večer, milé děti. Vítejte u večer díšku. Kroslík, Martin Střídecký, Gross Destiny, Masters 68+. Kategorie tak, dámská osa, 10 kilo. A fejkový. A fejkový kotouče. Polska. Takže celkem to má 28 kilo. A metr zkrácený o půl metru. Jo, metr zkrácený, takže na 50 bude skákat, Martia. Jako vždycky. Nebo na 60, dobře. A pak tady máme ještě. No a pak půjdeme 180, 2 RM, ale to si necháme nakonec. To jsou ty fejky zase, kotouče. Na kodlo se. 5, 10, 15. Ne, to je 10, 20, 30. 5, 30, 20, 30. 7? 7, 9. Jo. 5, 9. Mám ti to poslat mailem, nebo co? A 18 minut, Marťo, Amra. Tam máš půl hodiny na ty klíny. Dobrý, no, 5, 10. 5, 10. Tam má to na pás, takže super. A pojď. Pojďme. Pojď. Jo. Pojď.
právě. Tam těch 9 klínů v té poslední srdce. A srad.